mám ze všech květin nejraději. Ó, utrhnu si žlutou. Šmoulinko, podívej, kolik mám dřeva. Mešiko, pomoc! No, Šmoulinko, co je ti? Kde jsi? Tady dole. Dole? Kde? Tady dole. Ano, a teď jsme tady dole oba dva. No jo, je tu hezky, co? Ach, Nešiko, jak se odsud dostaneme? Nic se neboj, Šmoulinko, vyšplhám se nahoru a... Jejda! Vyzkoušíme něco jiného. A co? Pomoc! Pomoc! Zachraňte nás! Pomoc! Prosím, pomozte nám někdo! To nemá smysl, nikdo nás neslyší, co budeme dělat. Co je to? Možná taťka Šmoula. Nešiko, taťka Šmoula nemlaská. Co to je? Blastre, ty čokle nevděčnej. Vyčenichal si chutného králíka a nechceš se o něj podělit se svým pánem? Kdyby nebylo mě, byl bys jen potrava pro blechy. A když už mluvíme o hostině, pečení králíci přece jen budou. Usta hromů, co jste zač? Ona je Nešika a já jsem Šmoulinka, tedy chci říct, že jsme... Šmoulové. Šmoulové? To je věc. Lidé se budou prát, aby se mohli podívat na tyhle malé tvorečky, až se stanou hvězdami Bombastovy potulné show. Vy, moji malí miláčci, sehrajete největší divadelní představení, jaké kdy lidské oči viděli. Ale my neumíme žádné kousky. Já umím dělat hvězdy. Neumíš, to neříkej. Ale jasně, že umím, sleduj mě. Promiň, Šmoulinko. Už nám věříte, pane? To nevadí. Já, Bombast Veliký, jsem vycvičil i tohle zvíře. A s vámi dokážu taky zázraky. Ticho, již brzy tihle prťousové předčí tvoje ubohé psí číslo. Kam jedeme? Taťka Šmoula nás nikdy nenajde. Jo, určitě jsme daleko od vesnice. Proč šmouluješ ty kytky, Šmoulinko? Aby nás taťka Šmoula našel. Nešiko! Prosím! Hledejte pozorně, musíme je najít. Hočka, co to tady je? Kytky. Šmoulinka je má ráda. A Nešika sbíral dřevo na oheň. Ale kde jsou teď? Oda na ztracené Šmouly. Kde a kde mohou ti Šmoulové být? Nemám rád smutné Ody. Taťko Šmoulo, obrovské stopy. Ty tady zanechal člověk. Taťko Šmoulo, koukni, stopy od vozu. Záhada se začíná vyšmoulovat. Ale jak, taťko Šmoulo? Je zřejmé, že Šmoulinka a Nešika byli uneseni. Uneseni? Musíme sledovat stopy, ať vedou kamkoliv. Rychle! Přidej ty mrcholína, rychleji! A ty už nech toho poštěkávání. Děláš mi ostudu, čokle hloupej. Co to tam máš? Co je to? Aha, tak takhle to je. Jejda, proč zastavujeme? Promiň, Mišičko, ale vaši osvoboditelé, ať jsou kdo jsou, už naši stopu dál nenajdou. Thank you.
tady je tolik kolejí, kudy se vydáme? Jak je teď najdeme, tačko Šmoulo? Tahle cesta vede k lidské vesnici. Tam mířil ten vůz. A tam jedeme i my. Do lidské vesnice? Bude to nebezpečné, moji šmoulíci, ale je to nutné. Ano, tačko Šmoulo. Ne, udělej to znovu. A tentokrát správně. Ano, pane. Blastre, fuj, nestraš mi moje stars. Je pryč. Prosím, pane Bombaste, na ty triky nestačíme. Budete dělat, co přikážu. Velký Bombast se nikdy nevzdává. Ne tak rychle, Nešiko! Já to nedělám, to dělá ten míč. Hlupáci, budete cvičit a cvičit, dokud se to pořádně nenaučíte. Jak daleko ještě, tačko Šmoulo? Moc daleko už ne. Jak daleko ještě? Nevyptávej se pořád. To je ono, jen tak dál. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Tak co, Blastre, nejsou dobrý? Už dost, Šmoulové, to stačí. Myslím, že jste připraveni na svůj debit. Přidej, Mesku, nezapomeň, že čas jsou peníze. Ach, Nešiko, podívej, jak je to všechno veliké. No, běda, jsem zvědavý, jak nás tady taťka Šmoula najde. Kupte si kapry, kupte si u mě čerstvé ryby. Počkejte tady, moji malí Šmoulové. Půjdu obhlédnout situaci. Buď opatrný, tačko Šmoulo. Šmoula pána! Viděl jsi něco, tačko Šmoulo? Ano, viděl jsem hodně zblízka kolo od vozu. Tačko Šmoulo, je tady spousta vozů. Jak poznáme, který to je? Budeme je muset prohledat všechny, mlsoune. Nemám rád vozy. Šmoulové, musíme mít oči otevřené, aby nás něco nepřekvapilo ze zadu. Všechno v pořádku? Ano, siláku, měli jsme na mále. Jak na mále? Tak na mále, že mi před očima proběhl celý můj život. A byl to veselý život. Tak dost. Kde je mrzout? Mrzoute! Ach ne! Nemám rád davy. Pohleďte na to, mý malí umělci. Již brzy mi přenesete peníze a slávu. A ty, ty mizernej čokle, budeš hlídat mé primadony, dokud nevylepím plakáty po celém městě, je to jasné. A varuju tě, čokle, běda ti, jestli se jim něco stane. Rozumíš? Je to jako hledat jehlu v kupce sena, tačko Šmoulo. Vydržte! Nešika a Šmoulinka musí být blízko a my bez nich neodejdeme. Někdo sem jde. Thank you.
Ach, nenech se rušit, Blastre, my jen nacvičujeme náš tanec. Tohle nemá smysl. Nikdy odsud nevyšmoulíme. Ale ano, a vsadím se, že Blastr nás nebude postrádat. Nešiko, teď si mi vnuknul nápad. Jo, a jaký? Víš, Nešiko, když my utečeme, tak Blastr bude zase hlavní hvězda večera. No jo, to je fakt. Ale jak by mohli z téhle zavřené klece malí šmoulové utéct? No jo, jak? Jo, jak? Myslím, že nemáme šanci. A chudák Blastr už nikdy nebude hvězda. Blastre, otevřel s nám. To bychom do tebe neřekli, viď, Nešiko? Ne, co bychom neřekli? Netrap se tím, pojď! Kam běžíme, Šmoulinko? Pryč od Bombasta, co nejdál! Jejda, proč zastavuješ? Pst. Auto píchá. Ajeje, spadli jsme do pytlíku na pínáčku. Musíme odtud pryč. Co je zas? A teď si počkám na diváky a jejich peníze. Dívali jsme se a dívali. A dívali a dívali. Nemám rád dívat se a dívat se a dívat se. Tačko Šmoulo, víš to určitě, že Šmoulinku a Nešiku zase najdeme? Ovšem, že vím, šprýmazi. Tedy doufám. Cože, uprchli? Ty neschopná příšero, přikázal jsem ti, abys je hlídal, ne? Opovážil ses neposlechnout velkého Bombasta, za to mi draze zaplatíš. Vypráším ti kožich, že tě ani blechy nebudou chtít. Jen počkej, já tě... Buď ticha, když s tebou mluvím. Aha, co je tohle? Utíkej, Nešiku, utíkej! Neseď tady, čoklelína, běž za nima! Už je tady, já mám strach. Schováme se sem. Jejda! Na meska pozor, hloupej pse, když se naštve, tak tě... Kopne. Rychle, Nešiku, utíkej o život. Nešiku? Viděla jsi to? A mně se říká Nešika. Nestržuj se, pojď pryč. Ale, zdá se, že moje show přece jen bude. Azraeli, taky tak miluješ pochmurné dny? Aspoň sem nepřijdou žádní venkovaní. Jak to, že leje v tak velký den? Déšť mi zničí všechny plány. Když nebude obecenstvo, nebudou peníze. Jen hlupák by šel do toho nečasu. Vida, tamhle jde nějaký hlupák. To je Gargamel. No ne, Azraeli, Šmoulové, tady ve městě. Já věděl, že dnes bude dobrý den. Račte vstoupit, drahý muži. Show právě začíná. Máte trému? Buďte klidní, čeká vás jediný divák. Ale jeden halíř je lepší než žádný halíř. A nyní vám ukážeme... Šmoulinko, kam se poděl Gargamel? Jsem tady. Konečně vás mám v hrsti, vy bídní modří termiti.
Ticho a zrak! Hodnímej se, já chtěl jsem od vašich malých herců autogramy. Vidíš, tady jsou. Jsou živí a zdraví. Já moc rád bych viděl vaši show, ale... Už opravdu musím jít. Pusťme ty, kočko hloupá, nevidím. Podívejme. Tak ty jsi chtěl utéct bez zaplacení, co? Kde pak, pane, kde pak? Česné čarodějnické. Je to k ničemu. Jo, prošmoulili jsme všechny vozy. Zapomněli jsme na tamhle ten. Podívám se tam. Šmoulinko, Siláku, kde pak jste? Neschováváte se mi tady? Jsou těžký. Mám nápad, zkusím se k ním projíst. Oh, yeah. To bylo fous. Stalo se ti něco? Jo, jo, tačko, všechno spadne. Nemá to smysl. Jsou navždy pryč. Ubohá šmoulinka. Ubohý nešeka. Milí šmoulové, když jsme došli až sem, tak to přece nevzdáme. Jak to, že se díváte na moje modré mazlíčky bez zaplacení? Modré mazlíčky? Ale já zaplatím desateronásobně. Nechci se na ně jen dívat, chci je koupit. To zní jako... Gargamel. Nemám rád Gargamel. To je fuk, pojďme. Velký bombast má prodat svoje stars? Nikdy. Ale já dám vám dvakrát tolik a k tomu zadarmo tuhle zánovní kočku. Gargamel, ty zrádče! Ani nápad. Už mě s tím neobtěžujte. Musím zahájit show. Možná, že změní svůj názor, když jeho malí umělci nebudou moc hrát. Nevím, kdo je horší, Bombast nebo Gargamel? Těžko říct, šmoulinko. Jejda, valí se sem mlha. To není mlha, to je. A teď, Azraeli, Bombast bude škemrat, abych koupil ty jeho šemíráky. Šmoulinko, co je ti? Gargamel je zaklel spacím kouzlem. Začínáme. A teď, dámy a pánové, uvidíte, co jste ještě neviděli. Tančící modré šmouly. Vstávat, to mi nedělejte. Ale, tak šmoulové tě nechali v rejži. Zase ty? Ano, a přesto, že jsou ti tvorečkové zjevně bezcení, udělám ti laskavost a... Tak ty mi uděláš laskavost, tak jdem do zákulisí, ano? Ne, počkej, Bombaste, poslyš, navrhnu ti jiný obchod. Tak, vzduch je čistý. Pospěšme si, nebo tady skončíme všichni. Chudinka, šmoulinka. Chudák, nešika. Hoďte sebou, ať už jsme pryč. Ne, prosím tě, bude mě bolet hlava. Už teď mě bolí hlava. A zrali dělej něco, pomoct mi. A nyní, dámy a pánové, show pokračuje. Představuji vám tančícího čaroděje s kocourem. Mějte trpělivost, bude to lepší, slibuju. Co se stalo? Jejda, kde to jsem? Taťko Šmoulo. Jsem tak ráda, že tě vidím. A já jsem rád, že už nejsem v showbiznisu. Teď v tom lítají jiní umělci, podívej. Hmm.
Bejda, co je, taťko Šmoulo? Pst, poslouchejte. Jdou po nás, taťko Šmoulo. Rychle, všichni za tu kládu. Ale ty to špatně chápeš. Já ti tentokrát opravdu zaplatím. Nemusíš, jako odměnu tě stáhnu z kůže. Bravo, tohle potřebuje každá dobrá show. A co, taťko Šmoulo? Přece šťastný konec.